Jo, tak to byl docela špatný začátek. Nějakou by jsem tady pobíhal, bych chytl Rekrafa. Jedno sice mám a ten má špatnou nátoru, má snížený útok. Snad tady ten na tom bude mít něco aspoň trochu použitelného. Takže Pursuit by neměl zabít. Jestli dá kritika, tak já se z toho zvencnu. A je to velice zvláštní slovo, zvencnout se, to je divný, hodně divný. Takže zavolil o pomoc a přijde někdo. Ne, v pohodě, to nevadí, protože já se adoptuju. Okej, okay. Great ball. No jako i předtím jsem ještě chytl, protože jsem tady pobíhal celkově po té aule, chytal jsem, jako pro něj jsem nějaké úkoly a podobně. Je to tady fajn, jakože má to takový hodně vedlejší úkolů. Takže to je docela škoda, že to nemůžu natáčet daleko fakt, já to chci projít ten hlavní příběh co nejdříve, takže to je vedlejší, bude se plně tak sám. Každopádně, přes dívku to je úplně jasné, jednoho sice už takového mám, ale bude to lean. A teď ještě Sumery, potřebuji zjistit jeho povahu. Tak. Neutrální, což není nic extra, ale pořád lepší než tady tento, který má snížený útok. Takže proč by ne? Rovno tam můžu dát Sumery týmu. Klíček level 21, Plak, Roost, Echo, Voice, Brick Break. Kaiser level 23, Scratch, Ember, Firefang, Lick. A Seep level 20, Bubble Beam, Pursuit, Leer a Brick Break. V tomto díle bych chtěl dojít na další zkoušku. Takže rovnou můžeme jít na to. Máme tady Taurose, náš věrný společník, který je docela rychlý a hodně spotřebovává repely. Když si dám repel, tak já mám fakt za chvíli pryč. Takže rovnou se můžu dát, protože jinak bychom tady měli hodně encounterů. Fakt nechci. Revive ne, kde? No počkej, to je tady, že jo? Jo. 29, já jsem si jich koupil těch 40 a jenom za cestu. Za cestu na tady ten ostrov, do tady ta lokace jsem jich spotřeboval tak 10. Takže to je hodně nepříjemné. A teď já za chvíli to vypne, ten repel. Tak, no jasně, že jo. Protože mně přijde, že když já utíkám, tak se to spotřebává rychleji. Ale dobrý, tady už to nebude potřeba. Počkat, ne, další ne, ale tady rovnou ještě můžu jít do toho centra. Se tady odložit do boxu. Já rovnou vám můžu ukázat, já jsem totiž i Wander tradoval. Já jsem měl 6 hodin, když jsem vypínal jakože natáčení. Potom jsem ještě Wander tradil, takže 12 hodin hnedka. Tady tenhle ten lean, to nebudu použít, takže toho na Wander trade. Jako z toho, co jsem našel, tak tady je Vulpix. Někdo tady jakože breeduje, to je super. Poplio, Poplio to je Poplio 1, tady tohoto je Poplio 2. Fletchinder, kterou budu používat na jakože breeding, protože má flame body, což je skvělý. Mimikyu, ten taky je breedovaný, jakože má dobrou popahu. Někdo tady Wander tradenul svého Dactria, s kterým se byl třeba dlouho. Takže aspoň vidíte Owl Dactrio, je to hnus. A jo, Poplio jsem ukazoval. Dobrý, tady to můžu vypnout. A můžeme jet směrem ke zkoušce. To zase bude hodně procházní křáku a podobně. Nějak zatím. Jestli se ptáte, no neptáte se, ale i tak to řeknu. Co se týče rezervy, kterou mám na natáčení, nebo jakože... no právě jsem vydal 4. díl. Takže já jsem si jich přetočil nějak 13. Proto tady tohoto video vidíte až po 2 týdnech, než vlastně natáčím. Dneska je 3.12. pro vás bude úplně... No, nevím kdy, já to ani nebudu typovat, já jsem úplně mrtvej. Ale už nejsem tak mrtvý, jako jsem ve středu, jako když jsem se potom poslal to video, no ta videa, tak to byla katastrofa, jak já jsem měl tu rýmu, jak jsem nemohl mluvit. A fakt, jak jsem natočil 13 dílů, tak to je katastrofa. To jako... ale chtěl jsem natáčet, musel jsem natáčet, takže... Takže bohužel. Okej, okay, cesta na Heahea, což je naprosto brazilský. Ne, brazilský by bylo Huehue.
No to je fuk. Okej, teďka docela štreka, protože ta zkouška je... No, sami jste to viděli minulý díl. Takhle Tauros. A jedeme. Kde to? Jo, tam vlastně. Teďka doleva. Teďka doprava. A teďka použít... No počkej, ne. Teďka použít... Repel. Hodně repelů. No tak, dobrý. Teda jsem se ho použil. Já jsem v tom, že jo. Tudy... Aha, tak tady toho jsem ještě nebojoval. A to je úplně hloupý systém, protože já stojím vedle ní a nemůžu projít. Jako když jsem na tom Taurusovi, tak jsem nemohl projít přes ní, no přes něj. Přes něj. Ale prostě on se na mě díval, ale nemohli jsme navzájem jakože tak projít kolem sebe a najednou jo. To je tak hloupý toto. Každopádně on má normální Rattatu. Zvláštní, tady Falole. Tak break, ukončíme to rychle. Asi jsem docela přelevlený, takže... Aspoň tam ním teda. Má level 10. No tak ten právě že neudělal už vůbec nic. To je ještě horší. Tak jo, na ty výrazy, když prohrajou, jsou strašně super. Tak, kudy? Jo, tady je ta vesnice. Co jim můžu jít vyléčit, což by byl skvělý nápad. Tak. Jo, ránko. Je 9.35, takže proto je ránko. Bože, tak, okej, okay, nemaj zač. Nepočkej, on, my bychom měli poděkovat. To je fuk. Ne, tady to je ta hnusná pasa, že to nesnáším. Tak kudy? Jo, tady. Tady. A tady. A neměli jsme repel evidentně. Okej. Okay. Lpap. Dobrý Pokémon. Ale já mám hezčího a kamenného, takže nic. Break. Cyber 21 už teďka, snad. Mě by zajímalo, na jakém levelu se vyvíjí, jestli by se teda vyvíjí přes level a ne jakože přes, a tak 20 pořád. Jestli přes nějaký kámen třeba, nebo nějak tak. To by bylo zajímavý. Ale nevím, jestli to chci zjišťovat. Jestli spíš radši nebudu žít v té iluzi, jakože... No. Žít té iluzi, že se vyjí přes level nakonec před šampionem zjistím, že jsem ho mohl tradenout už na levelu, když jsem ho dostal. Ale ne, to je lepší ho mít takhle. Aspoň bude mít rychlé útoky a tak. Tak jo. Hnedka, na které na minimapu můžete vidět, vedle nás je trial. Takže jdeme na to. No počkat, jsem to přešel. Ne, nepřešel. O, to tady dopadá hezky. Celkově ta krajina tady je úplně krásná, jakože použít ten engine plus dobrá krajina, to je super. Okej. Okay. Lana, ahoj, já jsem Lana. A jsem kapitánka Brooklynského kopce, nebo Brooklyn Hill, to asi spíš budu číst. Vypadá, že jako statný trenér. Mohl bych tě požádat o pomoc něčím? Mě stěžuje. Následuj mě, tudy. A jak mluvím, tak začínám pocitovat, že mám zase rýmu, no tak to je skvělý. Ano, tak. Itemy mají přednost, netball, to je... Jak je to na vodní a hmyzí, myslím? Ne, no počkat. Tady může být nějaký dobrý Pokémon, takže klidně. No já jsem zral repel, takže asi ne. Slunce svítí. Vidíš to? Vidíš to tam? Nevidím. Vidím. Ale to je ve vodě, takže se tam můžu dostat. Nebyla bych překvapená, kdybych tam našla... nebezpečného Pokémona, který to všechno způsobuje. Takže statečný
Ten, pro nevím, jak překládat to trial goer, prostě ten, co plní zkoušky. Chtěl bych tě požádat, jestli by si neprozkoumal to šplouchání tam a nezjistil, co přesně to způsobuje. Nebudu ti žádat, abys tam plaval, samozřejmě. Místo toho ti dám krásný dárek. A Lapras, máme Laprase. OK. Takže já se rovnou registruju na... dolů. OK. Wow. Tak to je ale, to je právě divně, když je takhle tak vysoko. Tak co to je? Jo, to bude tamto, tamten. Ta velká ryba, která se skládá z malých ryb. Vyši vaši, ano, je to ono, je to ono. Tady tohleto, jak si můžete povšimnout, je velice malý Pokémon. No, ok, tak nevypadá tak. Ale já se asi chytnu. Takže Bubble Beam. Ten nezabije. To jo, ok. Tak to v žádném případě. Nebylo ani blízkého zabití. Tak pursuit. Ale jako, nevím, jestli ho chci. Takový zvláštní Pokémon. Tak ještě jeden. OK, tak nic. Tak to bylo blbý. Nevadí. Jako stejně jsem ho ani nechtěl, to takový, ne, nic extra Pokémon, nic pro mě. Tak jo. Tak rovno se postaráme tady o našeho Zoidberga. Je fakt vypadá jako Zoidberg, hodně vypadá jako Zoidberg, zvláště teďka. Fen, už jsem přišel na to, jak se Fen používá, to jsem říkal v nějakém předchozím díle, myslím. Jako, kdo by to byl tušil, že Fen suší to, kde fouká. A to je roztomilý prostě, ještě ano, podrbeme. To je super Pokémon, líbí se mi. Co teď? O bože. Takže to byl Vyšivaši, který tam jsou moc to vodou. I malinké Vyšivaši dokáže udělat takové velké vlny. Vlna. A co to bylo? Slyšel jsem nějaké tam šplouchání, co to bylo? Byl to Pokémon, byla to osoba? Myslím si, že bychom se na to měl podívat. Samozřejmě, že to byla skupina Vyšivašů, akorát kde to bylo. No aspoň mi povad rychle ten Lapras. OK, to jsem nechtěl. Dobrý, jen pane rybář. Dolů. Asi jakože to šlo o tom tu. Čili já se zkusím, jestli... Nic. Takže i ten. Tohle je revive, OK. To není špatný. A to šlo asi z dola, takže... OK, encounter. Jako ne, že by to nějaký nazlok, že bych řešil první encounter, ale... Vingal, aha, tak to nic, to teda nechci. Ale díky moc, díky za krásnou nabídku. Run. Yep. Tak, tudis, jasně. Tady je zataženo, ale... Dívej, tam to je. Omlouvám se, jak se jmenuješ. Jistě, že Luky, krásné jméno. Opravdu krásné. Vidíš to? No ano, vidím. Mladý ten plavec. Nebo nějaký úžasný druh Pokémona. No Pokémon jedině možná. A co nebylo, že jako takhle tak, když kliknu. Tak, ryby plavou pryč a... Jo, to prostě, jak jsou tady ty kaskády, tak já budu muset pořád chodit dolů, dokud nedojdu k tomu, takže ne, trail není v tady tomu díle. To Vyšivaši, jenom mě zajímá, kdy si konečně připravil tu pomoc, je mi to jedno, tak já tady prostě budu zabíjet. To 18, to už jsou tady velice nebezpečné, tak Brick, to Pink Hand moc nepomohl. Brick je až moc efektivní. Super útok, super Pokémon, všechno je... Top.
Až na to, že mi spadl stylus. A začalo pršet, nebezpečné. Takže to bylo další vyšivaše, jo, jak... jak smutné. A to ještě více šplouchání. Jistě, ano. Musíme tam jít někoho zachránit. Na to, že se tam topí mladý plavec, tak je úplně v klidu. A vůbec jí to nevadí. Jakože, jak šla. Bezproblémově. Brooklet Hill. Ve kterém leží legendární Pokémon. Ve kterém odpočívá legendární Pokémon Kyogre. No tak to asi ne, Kyogre odpočívá v... Ohaenu. Asi. Opravdu? Nevěřím, nevěřím. No, zlatíčko. Ty se nenecháš jen tak ošálit. Ale jsme blízko moře. No, říkal jsem to. Pokud to šplouchání jde z moře, pak by mě zajímalo, co to způsobilo. A teďka prší. To zvýší sílu všech vodních Pokémonů. No jo. You're gonna have a bad time. Tak a tady, o, tady to opravdu hezké. A já se jenom tak nenápadně... Zohnu pro stylus a ty... Bolí mě loket, takže... Luky. Šli jsme tady celou tu cestu, aby začal trial. Drsný. Přesně tak, Nefshomosis. Právě si prošel kapitánskou tou kapitánskou branou. To znamená, že si pod zkouškou, že si jakože ve zkoušce. Aby si prošel mou zkouškou, musíš porazit velkotomého Pokémona známé jako Páne oceánu. Tam ta voda. Tam pravděpodobně najdeš to tam. A dost možná ti Vyšivašové bojovali. No, taky budou chtít pomstu. Poraz kohokoliv, kdo na tebe přijde a prokaž mi svou sílu. A pamatuj, že nemůžeš chytit žádné Pokémony, dokud nesplníš zkoušku. OK, tak jo no. Nechtěl jsem to teda rovnou se v tomhletom díle, ale tak hold to bude delší díl. Are you sure about that?